Evičko a Martine, vážení hosté, dovolte mi, abych pronesl přípitek našim novomanželům. Přeji vám z celého srdce za sebe a za všechny zde přítomné hodně lásky, pohody, životních úspěchů a hlavně se nezapomeňte vzájemně podporovat. A zdraví! Život není peříčko, fakt že není, ale je to jak sázka do loterie a někdy si přáli, ať mám hlavní výhru, podívejte na tu hlavní výhru, tak ať máte taky tu hlavní výhru, ano, takže a vydržet, nic víc, jenom vydržet.